Dobrý den, dnes nás čeká prohlídka bytu v Jinonicích. Jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a provedu vás novou nabídkou na prodej. Pojďme se na ní společně podívat. Byt 1 plus KK je situován v prvním patře bytového domu v ulici Peroutkova na Malvazinkách, kousek od metra B a autobusové zastávky. Okna bytu jsou orientovány na východ do klidného vnitrobloku. V bytě je kvalitní kuchyňská linka. Dům vám poskytne praktické zázemí. Je zde k dispozici non-stop recepce, prádelna, sušárna a fitness. Majitelé bytu mohou také užívat společenské prostory, zahradu nebo televizní místnost. Vzhledem k lokalitě a dispozicím se jedná o skvělé startovní nebo investiční bydlení. Pro více informací nebo prohlídku mě neváhejte kontaktovat.